Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás při pondělku na mém YouTube kanálu nebo kterýkoliv jiný den, pokud na toto video kliknete později. A vítám všechny své stálé odběratele a také ty nové i náhodné chodce, kteří přes můj YouTube kanál přejdou a čerou náhodou. A zdravím tedy všechny. No a právě teď se setkáváme v Chytrém věžci, což je vlastně pořad, ve kterém se zaobíráme našimi vnitřními procesy. Je to jako kdybychom šli čistit studánku, ale ta studánka je naším srdcem, je to vlastně náš posvátný chrám a my budeme věnovat nějakých 10 minutek. A tím, že tady spolu teď na tom srdci budeme, tak ho budeme čistit od nějakých nánosů a balastů. A ty karty, které tady já vykládám, tak ty nejsou věžbou, ty jsou nějakým příběhem, který má pomoct vlastně zvědomit nějaké věci a má pomoct tomu, aby se ta naše duše zcelistvila. Takže to není vhled, který by měl odpovídat skutečnosti. Není to vhled, který by měl odpovídat budoucnosti. Je to vhled, který má pomoct zcelistvit vaše srdce, zaléčit nějaké jizvy. A jestli tomu má pomoct příběh, kterému sice nerozumíte, ale dává vám vnitřní klid, tak to bohatě stačí. A respektive, co já můžu víc od těch karet chtít, než to, že mi poskytnou nějaký klid. Tak uvidíme. Ještě mi chodí ale ty karty míchat, takže možná, že stačí, že teď spolu jsme, že se na sebe ladíme na dálku. Jo. Možná byste se taky mohli zhluboka nadechnout a vydechnout. Ještě mi chodí míchat. Možná je to čas, který potřebujeme pro to, abychom se sklidnili, zastavili. Vy, abyste se sklidnili a zastavili. Já už jsem se zastavil. To je karta jakési cesty. Cesty, která má obchodní charakter. A nevím proč, teď mě tady na úbru se tahla pozorností studovali jsme. Ta věta studovali jsme a teď tady je 50 roků. Studovali jsme velmi dlouho. Studovali jsme velmi dlouho. A to mi chodilo dřív, než jsem vytáhl tu kartu, než jsme mohli vykonat tuhle tu cestu, tu obchodní cestu. Sbírali jsme nějaké zkušenosti, vědomosti a teď teprve budeme moct to učení použít. A nebo taky ne. Možná budeme muset odložit. Asi závisí na pocitu. Odložit anebo použít. Co vám přijde příhodnější? Možná tam je strach opustit všechny ty vědomosti, které jsme tak pečlivě nasbírali, že jo? To mám, já to tak jako mám, jo, že a pouštím zbytečné vědomosti. Neudržuji v hlavě víc, než potřebuju pro svoji práci. Naopak vytvářím prostor pro to, aby mohly chodit informace, ale vědomosti, tak to si přečtu. Pak potkám někoho chytrýho, říkám si, ten je ale chytrý, ten toho ale hodně ví. No, ale jako můj cíl to není. Takže buď odložit, anebo je použít. Takže jste třeba studovali, a nevím,
3 roky čínskou medicínu, nebo 8 roků děláte masáže a zkoušeli jste pořád nový a nový techniky. A teď vás čeká nějaká cesta, kde se to má nějakým způsobem zužitkovat. A buď se to má zužitkovat, anebo tam může být právě ten rozpor v tom, že jdete na novou cestu a nic z toho nepoužijete. A nebo to zjistíte až tam, že to nepoužijete. Tyjo, tak já jsem se tady učil takovou dobu a teď prostě to nepoužiju. To mě teda jako udivuje. Zajímavý je, že v té kartě je klid, ale když o tom povídám, tak tam ten klid necítím, že mě to vlastně stresuje. Stresuje mě oboje. Stresuje mě to, že nějaký vědomosti mám použít, ale zároveň mě stresuje i to, když bych je měl odložit. A já potřebuju ten klid v obou případech. Já potřebuji být naprosto v klidu, že je to v pořádku. Říkám si, jak ta informace pomůže někomu, kdo jde skládat zkoušky. No, možná, že když všechno odložíte, co jste se naučili, tak vám pak přijde ta správná odpověď. Možná. No, ale když si vzpomenu na svoje zkoušky, no, tak tam jsem byl tak ve stresu, že nic mi přijít nemohlo. Já to tak měl. No, teď jsem rád, že už žádné zkoušky dělat nemusím. Obdivuji všechny, kteří musí. Takže tady ta informace je skutečně pro někoho, kdo má stresy. Ale zajímavý taky je, že tady jsou ty růže, které vydávají vůni. A já vždycky o růžích v těchto kartách hovořím, že vydávají nějakou svoji vůni. A ta vůně je tady takhle po straně. A zajímavý je, že i ten ubrus je hodně o vůni. Tak mi to právě teď tady jako tahne tou pozorností, že možná někdo by potřeboval dotáhnout dokonce něco s vůněmi. Možná, že jste nastoupili nějaký seminář a třeba jste ho nedokončili, anebo z nějakého důvodu, já neříkám, že z vaší libovůle, třeba z osudu jste to nedokončili. Možná byste měli něco dotáhnout do další úrovně, do dalšího levelu. A rozhodnout se proto mi tam chodí. Jo, já se rozhoduju, protože to je moje cesta. A teď, když to říkám, ve spojitosti s tou vůní, ale podle mě to bude platit pro všechny ty cesty. Já, když se rozhodnu proto, tak tím získám obrovskou sílu a najednou mě to potáhne vpřed. Jako jo, potáhne mě to k úspěchu. Ale jakmile tam budu mít, že něco má přijít samo, že mám ucítit nějakou velkou vlnu nadšení, abych to mohl dělat jako svoje poslání. A já pokud chci, pokud cítím, že to mě to naplňuje, tak nebudu hledat důvody, proč ne, ale způsoby, proč jo. A důvody nechám stranou. Že hledám způsoby, jak, ne důvody, proč ne. Tak to mi tam chodí. A pak mi tady ještě chodí ty vůně jinak, že každý, kdo teď se cítí malomyslný, že mu něco nejde, něco neumí, vůně, vezměte nějaký éterický olej. Mateří douška mi tam chodí přirozeně, levandule, kterou tady i konec konců máme, jako a nasávat vůně. Mně teď jako pod tím třeba přijde, že bych mohl v klidu si už konečně taky objednat sadu éterických olejů domů, abych si tady občas přivonil nějakou vůni. Jo, že vlastně zapomínáme na sílu vůně, na to, jak nás dokáže vzpružit. Takže nezapomeňte si do kabelky, a do tašky přihodit lahvičku třeba s mateří douškovým olejem, abyste si přičichli, než půjdete na zkoušku, abyste se sklidnili. A nebo nějakou jinou, která vám přijde. Jo? Teď vám říkám, co mi tady chodí. Takže tak, 24 dní, 24 měsíců může ještě trvat něco, než se to dotáhne do zdárného konce, ale to není zase tak moc, ne? No, za 24 měsíců uvidíme, co bude. To jsem zvědavej, kdo na to klikne v roce 2021. Protože to bude možná už takové shrnutí toho, co zvládnu za dva uplynulé roky. Tak jo, tak se
Budu těšit. A napište mi něco do komentářů, ať si něco počtu. Pa, pa, pa.